expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Czech ebook before it's gone. Listen to the dialogue with the text on the screen. Prosím, u telefonu Matěj Holan. Ahoj Matěji, tady Helena Černá. Obávám se, že dorazím pozdě na schůzku. Aha, co pak se děje? Vážně se omlouvám, ale uvázla jsem v zácpě. Jsem tu už 30 minut. Nevím, jestli je tam nějaká nehoda nebo práce na silnici. Dobře, nic se neděje. Jitka taky přijde pozdě. V kolik asi dorazíš? Upřímně to netuším. Ten provoz se táhne. Možná budu mít zpoždění 30 minut. Dobře. Kdybys měla ještě větší zpoždění, dej mi vědět. Rozumím. Tak zatím. Now you'll hear the key vocabulary, followed by the English translation. Telefon. Telephone. Telefon. Telefon. Obávat se. To be afraid. Obávat se. Obávat se. Dorazit. To arrive. To get somewhere. Dorazit. Dorazit. Pozdě. Late. Pozdě. Pozdě. Vážně. Seriously. Vážně. Vážně. Uvíznout. To get stuck. Uvíznout. Uvíznout. Dít se. To happen. To be going on. Dít se. Dít se. Upřímně. Sincerely. Upřímně. Upřímně. Tušit. To have a clue. To suspect. Tušit. Tušit. Dát. To give. To put in. Dát. Dát. Finally, let's review the dialogue again. See if you can understand more this time. Prosím, u telefonu Matěj Holan. Ahoj Matěji, tady Helena Černá. Obávám se, že dorazím pozdě na schůzku. Aha, co pak se děje? Vážně se omlouvám, ale uvázla jsem v zácpě. Jsem tu už 30 minut. Nevím, jestli je tam nějaká nehoda nebo práce na silnici. Dobře, nic se neděje. Jitka taky přijde pozdě. V kolik asi dorazíš? Upřímně to netuším. Ten provoz se táhne. Možná budu mít zpoždění 30 minut. Dobře. Kdybys měla ještě větší zpoždění, dej mi vědět. Rozumím. Tak zatím. This is the end of the lesson. In this lesson, you improved your listening and mastered key vocabulary for everyday life conversation. Keep practicing and move on to the next lesson.